Tolik k těm klíčovým, k těm sledovaným parametrům těch interiérových nátěrových hmot. Nyní si teda pojďme povědět něco o tom v podstatě složení nebo o tom kompletním portfoliu našem z hlediska interiérových nátěrových hmot. Začneme u Primalexu Standard, který tedy řadíme do těch základních malířských nátěrů. V podstatě nátěr s obrovskou krivostí, s minimální bělostí, na kterou zase ne až tak lpíme u tohohle typu nátěru, kdy vlastně preferujeme u těch nátěrů typu dílen, chodeb, starých zemědělských prostor, tak vyloženě nelpíme na nějaké bělosti, ale spíš na tom funkčním nátěru, aby výborně kryl, aby se s tím velmi dobře dělalo, měl velkou vydatnost. Určitě Standard nejoceňovanější pro jeho krivost. To je parametr číslo jedna, který tam je. Mluvil jsem o surovinách, takže vhodně volená kombinace použitých kaolínů a vápenců. Samozřejmě řekl si Radku, že bělost je, já bych ji nazval střední, protože pamatujeme Primalex Standard z dávných dob, kdy ta bělost byla řádově o 5% nižší. My samozřejmě bychom formulačně s tou bělostí mohli jít poměrně snadno nahoru, ale zase nechceme konkurovat nátěrům, které jsou v portfoliu výše. Jo, já pořád ten standard vnímám v podstatě opravdu jako základní nátěr na tyhle ty typy povrchu, že ta bělost tam vyloženě není parametr. A i z hlediska toho potom té bělosti těch dalších ostatních nátěrů, tak je tam poměrně velký rozdíl. Nad Primalexem Standard už se dostáváme k našemu nejrozšířenějšímu materiálu, který určitě všichni znáte, který je oceňovaný právě díky krivosti, díky otěruzdornosti, bělosti, už vlastně vyšší bělosti než je Primalex Standard. Dostáváme se k Primalexu Plus. Primalex Plus právě v sobě kombinuje ty vlastnosti toho Primalexu Standard. Už je to trošku složitější receptura. Já vím, že vlastně v té receptuře, která je nyní na trhu, už oproti předchozím obsahuje nějaké množství titanové běloby, tak ještě Michale, v podstatě k té receptuře teda toho Primalexu Plus z tvého pohledu. Radku, titanová běloba, ano. Je to víceméně požadavek trhu z poslední řádky let, kdy jsme recepturu opakovaně vylepšovali, takže přišla na pořad i titanová běloba a její využití v receptuře Primalexu Plus. Jinak, jak si řekl, ta receptura je podstatně složitější než u Primalexu Standard. Splniv využíváme kombinaci dvou kaolínů, jeden nám přispívá více té krivosti, která je velmi oceňovaná, druhý je poněkud bělejší, takže je takový kompromisní směrem k té bělosti v kombinaci s tou titanovou bělobou a navíc, já jsem mluvil o těch funkčních plnivech, tak i v téhle receptuře my jedno funkční plnivo využíváme v kombinaci právě s titanovou bělobou a kaolíny. To tělo toho Primalexu Plus, to jsou ještě vápence. Je to takový Primalex Plus, takový kompromis, to možná není úplně to dobrý slovo, je takový vyvážení mezi tou velmi slušnou bělostí, krivostí, o kterou jsme se bavili u standardu a čeho si vážíme, je velmi snadná aplikace, která je tam nastavená díky použití záhustek a i díky doporučovanému režimu. Tam si potom každý navolí, jak potřebuje a jak je vhodný podklad. Co se týká pojiva, používáme disperzi, polymerní pojivo, právě v takovém množství, aby jsme dosáhli otěruzdolnosti za sucha. To je ten parametr, který si zmínila, přichází na pořadné u Primalexu Plus. To jsou všechno atributy, které právě z toho Primalexu Plus dělají právě nejprodávanější a nejrozšířenější nátěr na českém trhu, právě ta výborná krivost. Já říkám v úzovkách, že je takový blbůzdorný nátěr, který v podstatě jedno, jestli ho naředím 5 nebo 20%, ten nátěr se chová relativně pořád stejně. I like je s tím schopný udělat výbornou práci. Právě to použití Primalexu Plus už
tím, že ten nátěr je otiruzdorný, když se o tu stěnu, která je naaplikovaná vlastně Primalexem Plus, když se o to otřu, že mě nebude nechávat na té tkanině nějaké bílé zbytky té nátěrové hmoty, tak i tady ta vlastnost už to dělá ten nátěr vlastně použitelný na mnohem více druhů podkladů, jako než Primalex standard. Takže veškeré minerální povrchy a už i právě se jedná o bytovou zástavbu, tak to jsou všechno prostory, kam právě můžeme Primalex Plus použít. Možná jednu zmínku, my se často setkáváme s tím, dneska je velmi rozšířený sádrokarton, typ povrchu sádrokarton, a my se často setkáváme s tím, proč nemáme v našem doporučení druhu povrchu u Primalexu Plus napsáno, že je určený na sádrokarton. Michale, já vím, že tohle je téma, které lidi zajímá, tak z toho technického pohledu já právě využiju, že tady mám tebe, a abys nám to vysvětlil. Proč prvořadě nedoporučujeme? Protože je tam riziko. Riziko je spojený právě s těmi parametry toho nátěru, toho našeho nejrozšířenějšího, cenově dostupného nátěru. My jsme na to narazili, když jsme opakovaně přepracovávali v historii technické listy, etikety a další doporučení k našim produktům. Teď se bavíme o Primalexu Plus. Problém nastává v tom, o čem jsme už mluvili v té sekci o surovinách. Problém nastává v tom, že když je nátěrová hmota právě a jenom otěruzdorná za suchá, není nijak omyvatelná za mokrá, my můžeme nanášet opakovaně vrstvy a vrstvit nátěrové hmoty v letech po sobě jdoucích. Tam potom ale vzhledem ke kvalitě té nátěrové hmoty může dojít k tomu, že už při dalších vrstvách nebo při aplikaci mnohem kvalitnější nátěrové hmoty by mohlo dojít k odlupování, praskání. Prostě ten systém už se stává nesoudržný, neudržitelný. Takže abychom mohli přejít k nějaké nové vrstvě, nebo abychom mohli volit lepší nátěr, my musíme ty předchozí vrstvy odstranit. A bavili jsme se o tom, že odstraňujeme obvykle klasickou mokrou cestou, namočením, škrábáním a tak nějak podobně. Ale pokud se budeme bavit o sádrokartonu, my si dost dobře neumíme představit, jak odstraňovat nátěr touto cestou ze sádrokartonu, který vlastně trpí tím, že je namočen, a který trpí tím, že je na něj vyvíjen nějaký velký mechanický nátlak pomocí škrabky vody. Takže proto my toto nedoporučujeme, raději doporučujeme při aplikaci na sádrokarton podívat se o úroveň výš, začít od polaru, anebo ještě lépe, výše, kdy si tím zaručíme, že ten, jakoby zkvalitňujeme vlastně ten sádrokarton pro další období. To určitě je argument. Mně možná napadá ještě jedna věc. Ten nátěr samozřejmě jak není, je rozpustný ve vodě a i zvýšená vlhkost, která může v tom prostoru být, ať už třeba se jedná o koupelny nebo jídelny nebo kuchyně, tak to množství té vlhkosti, které je tam, tak samozřejmě ten nátěr zase absorbuje ve chvíli, kdy je naaplikovaný na nátěru nebo na podkladu typu sádrokarton, tak se právě může olupovat, a známe to opravdu z naší praxe, kdy velmi často řešíme to technické poradenství tohoto toho rázu, kdy nátěr typu Primalexu Plus právě na tom kvalitním povrchu hůře drží. Určitě bych to jenom podpořil a dodal, že prostě Primalex Plus i přes jeho velmi široké použití, ty jsi zmínil koupelny, vlhký prostředí, není to nátěr, který by úplně do tohoto prostředí patřil. Prostě v té vysoké vlhkosti může docházet k poškození, může docházet k tomu, že ztratí tu otěruvzdornost za mokra, a asi bych nerad teď myslel i na to, že prostě vlhké prostředí, vlhké nátěry má spojitost i s výskytem plísní, a Primalex Plus není primárně dělaný na to, aby odolával nějakému výraznému napadení plísněmi. K tomu máme potom jiné funkční materiály, kdy samozřejmě i to použití, já už jsem to zmínil, právě Primalex Plus do bytové zástavby, ano,
ale určitě ne do prostor, které jsou vlastně náchylné na větší vlhkost v tom prostoru. Takže dokážu to představit u klasických bytových místností, ale ve chvíli, kdy řeším nátěr do koupelny nebo do kuchyně, pak bych se raději pohlédnul o nějakém nátěru o stupínek výš, ke kterým se samozřejmě dostaneme, které v tom sortimentu také máme. Tak pořád se pohybujeme teda v těch otěrůzdolných nátěrech. Máme za sebou ten klasický nátěr v případě Primalexu Standard, tu optimální řadu v případě Primalexu Plus a dostáváme se tedy v podstatě nejvejš v té naší otěrůzdolné řadě. Náš nejbělejší nátěr, který máme, tak je Primalex Polar, kdy sám si zmínil, že ten tlak na nás, na výrobce, je mít čím dál tím bělejší nátěry. Už i v Primalexu Plus jsme se museli někam posunout, ale Primalex Polar máme standardně posunutý velmi vysoko. Je to náš nejbližší nátěr s bělostí 90 nebo minimálně 92% podle Sirenu Barnatého. Jak jsme k tomu došli, k téhle bělosti? Tak došli jsme k té bělosti tak, jak je dnes, tak poměrně dlouhou cestou, kdy ta receptura se potkala s celou řadou změn. My jsme říkali, že to, co by nám fungovalo úplně nejlépe, tak je ta nová běloba, která nese sebou bělost i krivost, ale pro dosažení takhle vysoké bělosti, jako má Primalex Polar, kdybychom spoléhali jenom na titanovou bělobu, tak velmi, velmi pravděpodobně bychom z tohoto nátěru udělali téměř neprodejný výrobek. Takže celá ta cesta je kombinací opět těch funkčních plniv. Já jsem zmínil jedno z nich u Primalexu Plus. Tady spoléháme na kombinaci dokonce tří funkčních plniv, které se tak nějak vzájemně balancují v té receptuře a pomáhají nám jak s bělostí, nebo ji svojí kombinací vytahli na tu úroveň, kde Primalex Polar je. A zároveň při optimalizovaném množství titanové běloby nám drží i tu krivost na velmi dobré úrovni. Takže když jsme mluvili o Primalexu Plus a Standard, že tam se nám to odehrává v úrovni těch kaolínů a optimalizaci množství s vápencem, spojivem. Takže když bych řekl, kde se odehrává hra Primalexu Polar, je to právě v té rodině těch funkčních plniv v kombinaci s titanovou bělobou. Ta obliba i Primalexu Polar, zejména u hobby zákazníků, je velmi velká. Právě použití Polaru vzhledem k té vysoké bělosti, tak se právě hodí na ty bytové, na tu bytovou zástavbu, na reprezentativní místnosti, i dokonce na místnosti, které mají třeba problém s horšíma světelnýma podmínkama, tak aby ten povrch nebo aby ten prostor rozářili, aby ho víc vlastně vytáhli, zvětšili. Takže i v tomhle tom se právě pohybuje ta výhoda toho Primalexu Polar. Já možná zmíním jednu věc s tou současnou recepturou, kterou máme na trhu v případě Primalexu Polar. Tak ta receptura už je postavená trošku jinak. My u těch nátěrových hmot, o kterých jsme mluvili doposud, Standard Plus, tak ty barvy, ať už na první, na druhou vrstvu, můžeme ředit. To v případě Primalexu Polar právě při vývoji téhle receptury, která je současně, tak jsme šli spíš tím trendem té přívětivosti nebo jednoduchosti pro toho lajka z hlediska té přípravy té nátěrové hmoty před tu aplikací. Tak tu nátěrovou hmotu prakticky doporučujeme otevřít, zamíchat a v podstatě s ní rovnou aplikovat. Já bych tomu jenom dodal, že ty už si, Radku, zmínil dřív, že u toho Primalexu Plus to ředění je takový variabilní. Jako nelze říct, že bychom mohli ředit do nekonečna, nebo že bychom nemuseli ředit vůbec, ale je tam nějaké rozmezí, kdy ta nátěrová hmota bude fungovat velmi dobře. S tím, jak se posouváme do vyšších a vyšších kvalit těch nátěrových hmot,
tak jednak v té receptuře není už prostor na to tam přidávat další vodu tím konzumentem, ať je to profík nebo hobík. A zároveň ty nátěrové hmoty by potom mohly trpět tím, že když by se tam té vody přidal více, než je záhodno, tak bychom mohli zaznamenat takový, my tomu říkáme trošku rozpad té receptury a zhoršení najednou všech parametrů. Od té aplikace až po té krivost, takže opravdu v té poslední verzi Primalexu Polar je to ušito, řekněme, na míru. Při standardně připravených površích a podkladech, takzvané ready to use, okamžitému použití, pouze v případě nějaké zvýšené nasákavosti, kdy by se nám aplikace jevila jako zhoršená, tak doporučujeme ředění v takových těch oblastech 5% vody a podobně. Takže tady právě už neplatí takový to, čím víc tam naliju vody, tím udělám víc barvy a víc toho vymaluju, ba naopak. Naopak je pravdou, ta barva přestane fungovat, má zhoršenou krivost, musím tam mít o vrstvu navíc, přidělávám si práci, stojí to materiál, čas. No. Jenom bych vymaloval víc, to by je všechno, co bych udělal pro potěchu z té práce, ale výsledek by určitě nebyl žádoucí. Super. Já je právě skvělý, že to slyšíme i od toho nejfundovanějšího člověka, ať se snažíme to samozřejmě na trhu prezentovat, tak ne vždycky jsme pochopeni a jsme vnímáni, takže jsme vnímáni tak, jak jako líp to zazní od tebe. Tolik v podstatě k těm otěruzdorným nátěrům jako takovým a tím prakticky v tom našem portfoliu s těma otěruzdornýma nátěrma končíme. Je možná paradox, že a možná i využiju toho, jak máš přehled v podstatě o všech těch vlastně recepturách všude v zahraničí, tak mně to připadá, že tam, kde my v podstatě končíme s otěruzdornýma nátěrama, tak tam všude jinde ve světě se skoro začíná. Vypadá to tak, že tady u nás v České republice, možná v některých zemích našeho širšího regionu, tomu je trochu podobně, ale pořád ne tak výrazně. Pořád jsme věrní těm klasičtějším nátěrům, zejména v té oblasti toho Primalexu Plus. Je to pořád fajn, prostě je to vhodný balanc mezi cenou a dosaženým výsledkem, ale pokud se podíváme už směrem na sever, ať do Polska nebo Skandinávie nebo na západ, tak tam opravdu najít nátěrovou hmotu, která by se pyšnila jenom oděrem za mokra, tak bychom hledali velmi těžko. Jsou to takové opravdu levné takzvané budgetové kvality, ale jejich objemy nejsou až tak výrazné a pro sortiment jak našich kolegů v zahraničí, tak našich konkurentů nejsou zásadní.